10 000 na Lady kartě k nákupu outfitu, časový limit hodinu a půl a velká chuť pokořit velkého soupeře, a to je obchodní dům a jeho módní nabídku. To je to, co spojuje naše soutěžící. Vítejte u nákupní show Popelka. Veronika, Bára, Míša, Lenka. Mezi nejstarší a nejmladší Popelkou je věkový rozdíl 41 let. Jedna má ráda tenis, druhá jídlo, jedna růžovou barvu, druhá bílou. Každá je jiná a každá také nakoupí outfit dle svého uvážení, ale samozřejmě dle zadání našeho módního guru Filipa Vaňka. A o co běží? Na výherkyni čeká 10 000 v hotovosti a dalších 10 v podobě úžasného voucheru od kliniky krásy Yes Visage. Ale žádná neodejde s prázdnou. Každá Popelka dostane líčení od firmy Douglas, malý dáreček v hodnotě 1000 koruny a také skvělé předplatné časopisu Exclusive. Ceny požehnaně a důvod k úspěšnému nákupu o to větší. A pokud si to chcete dát s námi a podívat se, jak si s tím naše Popelky poradí, tak dámy a pánové, začínáme právě teď. Včera nám nakupovala 34-letá Barbora. Nakupovala se svým kolegou z práce a od soupeřek dostala 21 bodů. Báro, jaký je tvůj pocit z bodování? Přeci jen 21 není moc. Nejsi zklamaná? Zklamaná bodováním od holek jsem byla. Každopádně jsem to očekávala, protože věděla jsem, co mám na sobě. Takže byla jsem s tím smířena, že to takhle dopadne. Co bylo příčinou, že jste dali tolik bodů, kolik jste dali? V případě Veroniky to bylo stejně jak u ostatních děvčat, pouhých 7 bodů. Odpovídá naše další Popelka, která nakupovala v pondělí, a to je právě Veronika. S holkama jsme řešili, že kdyby k těm šatkám dala třeba aspoň nějakou barevnější kabelku nebo třeba bodky, šátek, tak určitě už by to vypadalo líp, nebylo by to takový monotónní, jednolitý, takže určitě možná bych jí i o ten bod dala víc. Přestože celkový dojem outfitu Báry hodnotili Popelky poměrně dobře, v podstatě se shodli na zásadní věci, která pak ovlivnila bodování. Více už Lenka, na kterou teprve nakupování čeká. Co tě překvapilo, Leni? Včera jsem byla překvapená z toho, že Barča měla outfit méně výrazný jako v pondělí Verča. Očekávala jsem ten outfit daleko lepší. Ten, kdo dnes doufáme, že ukáže zače toho loket, bude Popelka Míša. Co mě zaujalo, Míša nemá ráda western, tedy kolty pro klatěnízko. Tak jdeme za Míšou. Ahoj, tak vás tady vítám, pojďte dál. Ahoj, jmenuji se Michaela Prchalová, je mi 29 let a bydlím v Hustopečích. Tak já vás vítám tady v Hustopečích u nás, v našem bytě o velikosti 3KK, který jsme vlastně kupovali s manželem přibližně před rokem. Vlastně tady, když se podíváte, tak vlastně ještě před rokem byl zlom v mém životě, že jsem se konečně vdala a je vidět, že jsem vlastně byla ještě blondýna. Míša říkala, že nenakupuje se svým mužem, že si vzala na pomoc nějakého kamaráda, tak uvidíme, jestli dobře poradí. Tak, tohle je Milan a je to můj poradce, kterýho jsem si půjčila od mojí nejlepší kamarádky. Zdravím. Že si ho půjčila, to mě jako chlapa trochu bolí. Nezapomeň ho pak vrátit v původním obalu. Já když prostě si jdu něco koupit, tak jdu konkrétně. Nemusím tam jakoby trávit x hodin a všechno si prohlížet, jak to pěkně vypadá a jak by mě to prostě slušelo. No. To bude úplně na pohodu. To je jako za 10 000 se toho dá nakoupit hodně a za hodinu a půl se dá taky stihnout hodně věcí. Uvědomuješ si, že jsi ženskou? Však jo? Neboj, no. To si uvědomuji. Dobře, no. Proto tě budu také i trošku honit. Takže Milan nebude jen strážce pokladu, dvorní nosič a ochránce, ale také popohaněč. A jako protikus nejlepší kamarádky byl asi také na té tvé svatbě, že? Míšinu svatbu jsem si užil. Opil jsem se, pár vtípků jsem tam udělal a i... Kterou byl jsi na Vídeň, teda na Berlín. Volal jsem do Berlína, co jsem pak zjistil, i, že jsem byl moc hlučnej. Jo, pohodová svatba, každá, jaká má být prostě. Je to tak, že Verča vlastně se snažila udělat něco sama. Já jsem se na to úplně vykašlala a všechno jsem nakoupila, přiznávám to. Neumím vařit, tak jsem to prostě koupila. A Míša se určitě bude snažit, že něco udělá sama.
možná nás trumfne. Pro holky jsem si připravila pohoštění a la pekárna, protože jsem vůbec nestíhala, protože jsou trošičku dál než holky, které jsou z Brna. Takže doufám, že jim to bude vyhovovat, protože je slaný i sladký. No dneska jsem vstávala asi o 5:30. Nemohla jsem teda vůbec spát. A je teda pravda, že jsem ještě ráno vysávala a vytírala. Myslím, že jsem hodně ukecená. Jsem hodně taková citlivka, že mě jako opravdu dokáže rozbrečet maličkost. A jaká jiná jsem, já nevím, snad jsem kamarádská, zábavná jsem tam. Když se podívám tady na fotky, tak vlastně to je moje mamča. A tady vlastně s bývalým přítelem. Doufám, že mě fakt nezabije. A toto je kamarádová dcera. Já doufám, že s manželem budeme mít taky miminko, už bychom chtěli, takže doufám, že brzo budeme mít další fotky jako tady k miminka. V Míši šatníku čekám něco hodně pohodlného. Spíš takový nějaký pohodlný kalhoty, trička, halenky, spíš jako sportovní. Ráda bych vám představila svůj šatník. Je spíš v tmavších barvách, co se týče elegantnějších věcí a co se týče třeba sportovních, tak je víc takový barevnější. Já si myslím, že je vidět i na těch mikinách, že mám ráda takovou tu růžovou, lososovou barvu. A v těch elegantnějších teda za mě já můžu říct, že je pro mě jako nejlepší kousek, jako co mám ráda, když někam jdu, tak většinou tady ty šatky. Ty jsou úplně super, protože se v nich cítím úplně dobře. A podle toho, jak jsme s Míšou mluvili, říkala, že je spíše sportovní typ, takže očekávám rifle, mikiny. Já jsem taková mikinová, mám ráda hrozně mikiny, který mě hlavně kupuje teďka manžel. Tady je vlastně od něho na Vánoce. Tady tu mikču. To mám zase třeba od kamarádky, protože ví, že se mě líbí taková barva. Je vlastně na kapucu. Myslím si, že se oblíká hodně podle své postavy. Říkala, že má i výkyvy váhy, takže věřím, že potřebuje něco takového volnějšího, pohodlného, aby jí to padlo aspoň trochu. A toto je vlastně můj nejoblíbenější top, který mám fakt ráda, ale nemůžu ho teďka moc nosit, protože jak jsem přibrala, tak mi narostly prsa a mám ho takový trošku menší, ale je to opravdu kousek, který jsem říkala, že asi nikdy nedám pryč. Myslím si, že Míšin šatník nebude rozsáhlý jako můj. Myslím si, že tam bude mít pár super kousků, možná i značkovějších, ale že toho nebude tolik, že to bude na jednu tu tyč, jak já jsem měla dvě, tak ona, že bude mít jednu. Tak nemám toho je vidět asi moc, ale mám dost věcí. A co to máš na té ruce, Míšo? Z mého pohledu to vypadá jako nákup. Aby si nezapomněla, kolik máš vzít rohlíku a chleba. Co se týče toho tetování, tak ho mám teďka, to vlastně bylo pár dní, je to, co ho mám přesně 2 roky. A nechala jsem si to vlastně vytetovat rodinu, já jsem to vždycky chtěla. Takže vlastně tady mám mamku, ségru a manžela. A toho jsem si tam nechala vytetovat, když jsme byli spolu 2 měsíce. Každý říká, jako, že je to úleč, že jsem si ho tam nechala rád. A jsem říkala, kdyby se nedej bože někdy stalo, že bys nešli od sebe, takže by se to určitě nějak dalo spravit. Protože se mě každý na to ptá, kdyby se stalo, kdyby nešli od sebe, co bych s tím dělala. To je pravda, tohle řeší každý. A přitom, jak by parádně znělo, tak vám přeju, ať jste spolu na pořád. To je pořád, co kdyby. Co se týče mých botů, jak vidíte, tak jak jsem říkala, já mám spíš radši elegantnější styl. Byla bych hodně překvapená, kdyby třeba měla nějaký lodičky, ty moc nečekám u ní. Moje nejoblíbenější boty, co jsou, tak jsou asi, asi tady tyhle, ty teda vynosím hodně a ty už jsem ani nechávala spravovat podpatky, protože se netrošmajdala. No, já mám taky jedny boty, ke kterým mám vztah. Nikdo se na ně nesmí ani podívat, natož je někam přemístit a podobně. Běda mu! No a v létě nosím třeba takovýhle balerinky. Ale já jsem ten typ, že ženské, která vlastně má boty, od každého kousek, až to zničí, tak si jde koupit nový. Kabelky bych spíš řekla praktické, nějakou crossovou. Nechám se překvapit. Za mě můžu říct, že když chodím do města nebo takhle, tak často nosím vám tady tohle, protože je velká, je praktická. A když se mi fakt stane, že někdy jdu i na nákup, tak se mi i ten nákup tam leze. Strašně ráda chodím nakupovat, když jdu do obchodu, nemám ráda moc igelitky, když je teda moc nosím. Tak chodím s tady tou taškou, protože tam se toho vleze teda úplně moc a nosím ho vlastně přes rameno, takže to není pro mě tak těžký. No a co se týče psaníček, tak vlastně mám ráda opět lososová barva. Tady tohle stol. Myslím si, že bude mít i nějakou kabelku, nějakou značkovou a možná ještě lepší, než mám já.
A můj nejdražší kousek, co mám tady vlastně, tady to psaníčko, mám ho ještě teda v obalu z toho důvodu, že nechci, aby se poškrábalo, protože bylo asi nejdražší. Takže vlastně takový lesklý psaníčko, který vlastně, jo. Míšu, na šperky moc netipuji. Myslím, že jich moc mít nebude. Převážně preferuju bižuterku, protože je tam vlastně větší výběr než ve zlatě nebo ve stříbře. A ještě něco, co patří k mému šatníku, tak vlastně je tady ta čepka z bambolí, což si myslím, že letošní zimu má každá popelka ve skříni. A vlastně na léto ráda nosím tady ten klobouček. Takový nosil Tarkan, anebo Lou Bega. Míšo, ukážeš nám, co máš v šatníku za pro tebe nejvzácnější kousek, co má pro tebe hodnotu? Tak a můj nejvzácnější kousek z mýho šatníku jsou vlastně moje svatební šaty. Holkám jsem slíbila, že jim je ukážu, protože jsem jim říkala, že jsem daná a že jsem si šaty kupovala. Myslela jsem si, že bych si je mohla oblít, ale vzhledem k tomu, že to dlouho trvá, než bych se do nich dostala, tak je ukazuju aspoň takhle. A mezi tím, co nám Míša vše ukazovala, se nám sešla i ostatní děvčata. Cestou, necestou, polem, nepolem. Míří k Míše domů. Poslední patro bez výtahu dalo děvčatům zabrat, ale už to vypadá, že jsou tady. Už tam konečně budem? Už tam budem. Poslední patro. Dál schody nevedou, je to dobrý. Je, to jsem teda ráda, že už jsme nahoře. Tady je to budou. Bez toho výtahu teda je to hrozný. Ahoj, čau, pojďte dál. Čau. Ještě. Ahoj. Ahoj, Míšo. Ahoj. Míša měla pěkný bydlení, něco takového jsem typovala, že bude mít nějaký novější byt. Má to tam pěkně zařízený, takže za mě je moc fajn. Tak holky, tohle je Milan, je to můj nákupní partner a vlastně to přítel mé nejlepší kamarádky. Uh-huh. Ahoj. Tak já se vás představím, takže toto je Lenka. Ty jsi Milenka. Nebaruška. Mára, ahoj. A Veronika. Milan mě připadal strašně sympatický. Myslím si, že to dají dohromady, že to bude jako v pohodě. Milane, co přítelkyně, teda žena, že půjčila vlastně svého chlapa. Přítelkyně mi řekla, že klidně. Jo? Ta to rozhodla i za mě, popravdě. No tak to jo. Já jsem měl do večera na rozhodnutí, ale nějak jsem se ani rozmýšlel nemusel, jak jsem zjistil po jednom telefonátu. Bylo ti to nařízeno, jo? No, nařízeno. Už bylo rozhodnuto, že do toho jdu. Takže já jsem jenom přikývil a... Tak jo. A těšíš se na to teda? Jo, těším. Nákupy? Těším se. Jsou zvědavé, jak to bude pěkně probíhat, jako takhle. Budeme utíkat. To už víme. A chodíš po obchodech? Já osobně jako moc ne. Já když jdu nakoupit, tak vím, co jdu nakoupit, prostě, nebo takhle. Nemusím se dívat na tisíc věcí a z toho vybírat, jestli tam mi bude slušet nebo ta jako. A Míši, už máte představu, už to s Milanem konzultovala? Máme představu, tak doufám, že najdeme, protože jako jinak budeme v pasti a budeme hledat, ale představa tam určitě je. Představa je představa, ale obchodní dům už zamotal hlavu spoustě popelek. Je čas pozvednout číše a použít psychické anestetikum. Na řadě jsou bublinky, tak na co budeme připíjet? Tak ať jsi dneska úspěšná, ať ti to vyjde, jak jsi to představovala. Děkuju moc. Držím palečky. Ať dobře radíte. Jo. Tak nám to vyjde. Přesně tak. Já myslím, že Milan se určitě bude snažit důvěru Míši nesklamat. Dnes tedy nakupuje v pořadí třetí popelka Michaela a poradce jí dělá přítel její kamarádky a právě vyráží. Ty jo, těšíš se? Jo, těším. A co holky, co na ně říkáš? Jo, sympatický holky. Že jo, pohodě, oni jsou takový fajn. Jo. Jako my, já si myslím, že jsme si sedli jako perfektní parta. Jo, určitě. Tak a jedem. Jedeme. Jo, máš kartu? Jdem. Ukaž, podívám se. Ano, mám lady kartu, tak můžeme jít. Super, tak jdem na to tak teda. Jdem. Peníze, tedy kartu máme. Bez ní bychom byli víte kde. Ano, správně, bez ní bychom byli doma. A jaká je tedy představa o budoucím outfitu, Míšo? Tak moje představa je buď áčkový šaty nebo áčková sukně Helenka. A když by se podařilo, tak bych chtěla sehnat klobouk, nějaký větší, okolo toho si vlastně rád nechat v pětinářství udělat vlastně věneček,
nějaký ratu k tomu lodičky v saníčku. Připomeňme základní časové pravidlo, a to, že na svůj nákup má dvojice hodinu a půl. Tak holoubkové, odstartujte si to. 3, 2, 1, teď. A jdem. Utíkej. Tak, utíkej, tam jdeme. Doleva, jo? Jo. Bylo odstartováno a čas začíná neúprosně odměřovat každou minutu nákupu. Začíná boj s časem a módou. Za to děvčata jsou doma u Míši poměrně v klidu. Perličky, že? A takový jako jednoduchý, ale hrozně pěkný. Já si je zkusím. No vidíš, vidíš. Tak šup. Krása. No, je možná čas zapřemýšlet nad budoucností, Barčo. Děvčata v klidu a teple začaly prohlížet šatník Míši. Nejvzácnějším kouskem, který Míša má. Jako je tu dost málo věcí teda. Docela jo. Tak, co tu máme? Nějaký průhledná halenka. To je pěkná. To je právě i pohodlně. Ano. Takže takový její styl bych řekla. Ano, ano, ano. Taky bych to no. Tak viděla. Tu máme dál, hele, šatičky. Šatky. To jsem vůbec, oj. To jsem moc netypovala, ale to teda... taky ne, člověče. Taky bych netypovala. A ty jsou úplně super, ale... Byly tam kousky, které bych si rozhodně nevybrala, ale našly se tam určitě i takový, co se mi líbily. Čekala jsem i takový množství, protože chápu, že třeba chodí jenom do práce nebo se třeba baví, takže asi nepotřebuje tak nějak jako moc rozmanitý šatník. A jo, to je bodíčko. To je zajímavý, že? Tak to je jako, to vypadá docela. No, a na ní to bude super. To si taky můžeš představit úplně nějakým džínům třeba. Džínům určitě, no. I bez těch džín to ale nevypadá špatně. A jdeme se podívat poprvé do obchodu, kde to vypadá, že snad na to má Míša a Milan jen 5 minut, jak chvátají. Míšo. To máš jako něco takového. Já vím, ale víš, jako... Bylo dobrý, možná jako... Hele, však to pamatuje. A ty hledej šaty, prosím šaty. Tě. Ukáž. Jo, podívej, tady no, ale to jsou ale... kytka, to jsou kvídliky. To jsou jenom takový... No, tady hele, máš. Tyhle jsou suprový, ale ne v té barvě. Jako to je katastrofa. To já si na sebe... To asi nebudou mít v nějaké jiné. Hele, podívej se, můžeš se na mě představit. Bych byla jako... Co myslíš? Jako v jiné barvě možná, jo, jako ve světlejší, tady v té tmavé moc ne, jako popravdě. Hele, hledej dál. Jejich tempo je vražedné a jejich revír je obchod s oděvy. Mám obavy, aby ten stres neměl vliv na jejich nákup. Hele, a já teď nevím, kde jsme, no. Jsme tam, ne? Tam jsme přišli. No ale tam už je východ, já nevím. Vypadá to, že Míša s Milanem mají ten nejzákladnější problém, který může nastat. A to je orientace. Dívej, tam mají ty kovaný šaty. Prchneme tady. A když tak, já si to nechám tady u vás a když tak potom ještě doletím zpátky. Jo? Super, díky moc. Jasně, super, děkuju. Nic projedem to, protože mi to přijde, ta černá mě vadí. Jo, že by to bylo béžový s těma kytkama. Já si vůbec nerozmýšlím, obleču to a vím, že mi budou, jo. Míša mluví tak rychle, že vám to raději přeložím. Teď právě říkala, že stále něco hledají. Pojďme se trochu uklidnit pohledem do Míši šatníku. Kde jsou ostatní děvčata? Tak tady máš něco barevnějšího. Bílá se mi líbí, aha, růžová. Aha, tady jsou na sobě no. Víc. Ta růžová, tak to, ta růžová je pěkná. Ano. To je pěkná. A i tahle a se mi líbí. A dívej se, perovací. A počkej, krásný. Dona má dvě stejné růžové halenky? No jo. No, no skoro, ta jiná. Skoro, jo, má, no. Akorát tady jenom to je takové romantičtější, to je sportovnější. Ale obě dva stejný. Myslím si, že Míša by se nemusela bát, vzhledem k svému věku, jít do větší palety barev. To si myslím, že je takovej styl. Taková klasika. Ale pěkná, že? Ale je pěkná. Mm-hmm. Na zimu vypadá prostě... Tady panuje o poznání klidnější atmosféra. A holky vytahují další dlouhé šaty a dlouze o nich diskutují. Jo. Jo, to je takové dobré, to je dobrý. To bude hezké, to splývá. I ta barva se mi líbí. Mně se líbí tady ten materiál. Jo, je to. To bude určitě plesové. Moc hezky. Míša měla hodně strohý šatník. Myslela jsem, že bude mít málo věcí, ale překvapilo mě, že jich měla až tak málo. Že jsem čekala aspoň, že tam bude mít nějakou maličkost, která mě překvapí, ale nebylo tam vlastně vůbec nic, co bych řekla wow, anebo co bych řekla jo, tak to jsem od Míši nečekala. Tohle je moc pěkný, to se mi hodně líbí. A mě úplně fascinují ty dva kabáty, úplně aha. Chci je vidět. Ty tvé, tenhle a tenhle. Na tenhle jsem taky koukala. Tvoje barva, myslím, ne? A koukej, ona zase má...
Ve dvou barvách. Ve dvou. Že? Ale tohle, to je normálně to růžové, je stejné, jak mám já ten zelený, jestli jste mi ho tam viděli. A přepínáme do obchodního domu za Míšou. A tak nějak doufám, že hektika, se kterou Míša nastartovala nákupy, už trochu opadla. Protože to vypadalo chvilkama na infarkt. Ježiš, když vidím tu cenu, špatně. Ale nic, já jdu zkusit. Milí, já jdu koukat dál. Vem 38,40 určitě, jo? Bohužel se nic nezměnilo. Míša má možná v očích ještě větší stres, než před malou chvílí. Hele, jako když si k tomu představím podpatky, že vím, že mi to v tom... Ne, jako to bych chtěl vidět i s těma botama už. Hele, když se pojím, stane nějaký boty. No a kolikátku máš? 38, ale k tomu dle by to chtělo asi béžový nějaký, anebo lososový. No, takže máš smůlu. Že k tomu tak lososový nebo takovýhle nějaký boty, pastelový. Hej, já si myslela, že tohle je dobrý. Jako, myslíš, že ne? Jako... S těma botama by to možná vypadalo jináč prostě, no. Protože to bude vypadat dobrý. Já furt prostě vidím, že jo, ty tenisky. Jako s tím. To je to jako nevypadá. Hele, mrkni na čas. Dávám je na pokladnu a zatím to je pro mě top, tady ty. Alespoň trochu jsme se hnuli z místa, i když je to jen rezervace. Jestli se pro ně ale vrátíme, je zatím otázkou. A otázkou je, jak se daří také děvčatům u Míši doma. No a počkej, mi tak líbí, to ti tam jako, pěkný. Ale půjdou vidět no. Ty prsa průhledné jako. Aha. Počkej, prsenku, počkej, a jak to je podšité, ale... Ne, takhle jenom je to. Je, to dáváme blbě, víš, jak to patří? Obráceně si myslím. Ne, tady je CETA. No. Ne, fakt, takhle no, je to. To jsou záda. Ne, počkej, a není to náhodou takhle, jako takhle. A co by bylo? Tohle máš špatně. No, já tomu nerozumím. A tohle máš co? Trošku zamotali. To je taky flitr nějaký. To je tílko, ne? Tílko, no, flitrované. Uh-huh. To je taky pěkný. To já mám ráda, jak jsou tam flitry, tak to je moje. Proboha, kolik těch bublinek v nestřežené chvilce ty holky měly? Takové problémy s oblékáním má přeci člověk jen při návratu z restaurace. A zpět za Míšou. Milý? No? Dobrý, že? Není to špatný. XS, ty vole, to jsou velikosti. Ještě XS. XS. Hej, oni nejsou normální. S. Jestli to nevlezu, to je S-ka. S. M-ko. Ty vole, neblbni. To ani... M-ko, tady máš M-ko. Ty jsem M-ko. Tam si to vem, to jsem, a pokud možno L-ko. Když už se tedy Míše něco jo líbí, tak zase není velikost. Takže kolik toho tedy vlastně máme? Nepropásli jsme něco? A čas nám tedy skutečně běží. Čtvrtina je v čudu. Půl hodina pryč a zatím nic nenakoupeno. Jenom odložený. Já jsem klidnej, o mě nejde. Milane, ale o tebe jde taky. Jako poradce máš na tom lví podíl. Ty vole. Milane! No? Koukej! A jestli budu mít moji velikost, tak mám vyhrany. Jo. Hezky. M-ko, XS-ko, L-ko. A pokud, hledej, pokud budou mít XL, tak ho ber, jo. Hele, a i tady tohle to můžeš. Můžeme zkoušet. Já jdu do kabiny, jo. Takže XL, jo. XL-ko nemají tady v tom, jo. Tady je v modré. Modrou ne. Dobrý, tak to nic. Takový fofry a zmatky jsme tady ještě neměli. Ještě, že jeden z našich kameramanů má u sebe kapesní defibrilátor. Kdyby něco. Milane, co ty na to? No. Já myslím, že dobrý, že úplně super, ne? Dobrý. Já myslím, že pecka. Jdeme do toho, bereme je. Bereme. No tak sláva. Více jak za polovinu vyměřeného času poprvé k pokladně. A z karty platíme za šaty 549 korun. A děvčata už jsou u bod. Holky, dívejte se na ty mimoně. Ty mě taky hned zaujaly tyhle žabky. Pěkný, že? Pěkný, to Milánu. Jako na léto, asi spíš třeba k plavkám, že? Nebo prostě takhle jako... K vodě. No, ale ono, když se to pak obuješ, že jo, tak to ano, ani to nejde vidět, no. Takže to můžeš vzít i k něčemu jako norm, jako... Ty jsou zajímavý. Fakt pěkný. Hezky. A co teda ještě musím říct, tak za mě jako...
tyhle kozačky. Ty jsou hezké. Jsou hodně pěkný. Mm-hmm. Ty bych si klidně jako já taky na sebe vzala. Taky. Nějaké bundičce. Ty jsou hezké. Pěkný. Tady ty hlasy jsou taky na super. Ty jsou krásný. Fakt. Akorát nevím, jestli ona třeba je zrovna na ty podpatky, jakože. A tak když má jako nějakou akci večerní, no, proč ne? Proč ne, když musí nějaké někam. Nějaké hezké šatičky tady taky k tomu má. A co tyhle holky? Tyhle, ty jsou krásný. Ty by se mě hodili, hele. Aha. Mně se to moc nelíbí na té patě. Je jako malý podpatky, takže to ale bylo určitě podpatky jsou super, ideální výška. Některé boty Míši, které teď probírají holky, se jim líbí a některé nejenže ne, ale rezolutně ne, vyhodit. Ale co teda se mi nelíbí, tak tyhle. To fakt, tak za mě vůbec to tyhle ne. Nemám ráda, když na někom vidím. Vůbec, to, jako, to si neumím vůbec představit. Oni jsou asi strašně pohodlné. To věřím, jako, že... ale myslím, že je furt třeba jsou lepší tyhle pohodlné tenisky. No, než to. Než, jo, že tohle si myslím, tak. Že to se může krásně sladit. Úplně se teď bojím poprosit o střih do obchodního centra, kde to dnes vypadá na apokalypsu. Ale riskneme to. Jdeme do obchoďáku, do květinářství. Jo, super, Majko. Dobrý den. Prosím za vás velkou prosbu. Bych z tady toho potřebovala udělat věneček na hlavu. Šlo by to? No. Před hodiny. Z tady toho normálně jak z kopretin. Normálně věneček na hlavu. Stačí takhle, jak to máte stát. Mm-hmm. A jo, super. Jo. Klidně, když bude trošičku větší, vůbec nic se neděje. O něco. A jenom se tam, můžete to něčím pošpíchat, aby mi to třeba zítřka vydrželo? No, to ne. Já si to potom dám, já vím, že do vlhka mi říkala kamoška, že to mám dát, takže v pohodě. Jo, utíkáme. Situace začíná být skutečně napjatá, zatím tedy nechává Míša s Milanem dělat věneček jako doplněk. A jdou opět řešit, a to boty. Dobrý den, já bych potřebovala botičky, se k tomuhle představu nějaký asi pouzdrovaný růžový nebo něco takového. Do špičky klidně lakovaný. Jo, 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 jo. Jo, dobrý. Dobrý? Jo. Jde to, že? Jo. Bomba. Takže 37. Tak jo, milý. A běž, prosím tě, můžem to zaplatit u vás? Tak my si to vezmeme a poprosím, na mě silonky máte. Já jsou takováhle, měřím 165. A já jsou takováhle, nebo takový, je naštěstí pro většinu zkušených prodavaček známá míra. A ještě Míša zahlédla v dáli kabelku, tak honem pro ní, pokud se bude líbit. Je, pardon, já myslím, že úplně super k tomu. Běž, to mám vybraný. Jdeme ke kase a z Lady karty záhy mizí další položky za lodičky, kabelku a silonky. Souhrnem za 2327 korun. A ostatní děvčata jsou u kabelek. No, kabelek má podle mě víc, bych řekla. No to jo, tak možná to víc než bod, no. Tak. Co říkáte tady na tu maličkou? To je šikovná. Ta je šikovná, ideální. Jako, jo, ideální velikost, pěkná. I třeba fakt na nějaký třeba... možná ples, nějakým šatům bych to i viděla. A co říkáte holky na tohle, to je zajímavý, to že? To je plesovka. To je strašně dobrý materiál, zajímavý, takový, že? Takový příjemný. Mm-hmm. Ale. Zabalené. To bude nějaká a to se jí bude hodit k těm lodičkám, holky. Mm-hmm. Tak to je vzácný vzorek, tak no. Se asi hodně hlídá teda, protože má tak zabalenou. Určitě, tak radši ho dáme zpátky. Tak krásná. Míšiny kabelky se mně líbily, ale tuším, že dvě se mně tam teda opravdu nelíbily, ale jinak se mi líbily všechny. Jako kdyby to bylo jenom takhle, tak ještě budíš. Takový jednoduchý. Ale jak jsou tam ty cvoky ano, to už je fakt moc. No. Jdeme za Míšou, která si vyzvedává věneček, ve kterém bude jistě vypadat jak víla u zurčícího potůčku. Situace je ale stále dost napjatá. Jo, super. Jo, to bude, jestli to možná dám takhle. Já si to pak upravím sama, v pohodě, budu mít rozpuštěný vlasy. Jo, pecka. Milane, plať? Můžu, ne, nebo dosačku si neže? Už je zaplaceno. Jo, můžeš platit. Plať? Už je zaplaceno, ale... To už je zaplacený? Jo. Ježišmarja, aha. Běžte. Přesně tak, Míšo, utíkej. Milan už to cvaknul a na kase nechal za věneček 239 kaček. Míša se snaží stále kompletovat, ale vesele to nevypadá. No a v tom v bílé barvě toto nemáte? Nebo v jiné barvě? Ne. Hej, toto na... Myslíš, že to k tomu bude akce růžové? Pojď sem s tou kabelkou. Tady ještě mám kopretiny do hlavy, bílý.
Jo, a dívejte, toto do ruky. To je, to je moc sobějící, ne? Ale jako je tam šedá, já bych tam zase, je tam kontrast. Co ty říkáš? Jakože modrá a růžová pastelová. Nevidím to růžově. Tak jdeme vás, zkusíme to. Tak jo, vemem to, milí. Vemem to, já mě nic jiného nezbývá, budeme muset asi. Zatím nejvypjatější Popelka tohoto týdne pokračuje placením za svetr v částce 999 korun. A děvčata u Míši doma v klidu a u stolu přebírají šperky. Tohle jsem si koupila ve Švýcarsku a zjistila jsem, že to zoxidovalo, tak jsem to včera vyhodila. A říkala jsem si, že tohle vám nemůžu ukázat, to vám holky neudělám. Až na tuto kratoučkou poznámku Lenky to ale vypadá, že šperky se děvčatům poměrně líbí. Ukažte to, holky. A ještě za mě teda, já tady mám u sebe takovej set. Já si myslím, že ho měla třeba na svatbě. Hele, když ho má to v krabičce, jako... není to nějaký jako jméno? Ježiš, mě se třepou ruce. Určitě jsem nečekala u Míši tolik šperků. To mě překvapilo, že jich měla tolik a hodně druhů. Měla tam jak pěkný kousky, některý fakt jako, že bych je taky nosila, tak potom takový hodně šílený, který snad teda ani nenosí. Asi ta tam jenom vyndala tak jako, aby jsme viděli, co má. Hodinky zase. Opět, jo. Já jsem udivovala i u tebe. Tak tyhle taky, ty jsou takový jednoduchý. Jsou pěkné. Jsou pěkný. A mě ještě, a tam ještě druhé hodinky ukáž. Ale ty teda, ty se mi moc jako... Takové obyč, takové já malý, spíš, tam se sedí. Jako. Já jsem spíš na ten styl. A mně se líbí tak víc. Já jsem spíš na ty kulatý, no, klasický. A teda tohle to je na mě moc. Teda. To myslíte, úplně, že to nosí? Nevím, jestli to někde... Ty krteček, ne? Já si dobře vidím. To je strašně uchylné. To je úlet. Moje děti mají krtečka rádi, tak opatrně se slovem úchylné. A jdeme za Míšou, u které mám takový pocit, že se jí nedaří právě proto, že je z toho tak roztěkaná. Dobrý, potřebuji strašně rychle, mám 10 minut na to, potřebuji nějaký náramek a nějaké naušničky a strašně rychlý. Hele, půjdou k tomu kamínky, ale já mám zase ty kopretiny v hlavě, jo, takže já si myslím, že jenom šupky a nějaký ten... Něco jednoduchého prostě už. Takže dalším úlovkem by jako doplněk měly být naušnice. Míša hledá něco malinkého. Budou to tedy perličky? Já si vezmu. To k tomu půjde ty perličky, protože budu mít ty kopretiny. Já už nemám totiž sílu dál nic vymýšlet. Čas na vymýšlení už skutečně nemáte. Tak tedy naposledy k pokladně a z karty mizí 4500 korun. Tak, co vy dva fofrníci, jaký to bylo? Jo, dobrý, jako šlo to. Já jsem si to užíval, popravdě. Já teda jsem si to neužívala vůbec, protože byl opravdu problém sehnat ten hlavní kousek. Kdybych ho měla hned, tak to nebude tak stresový, bylo by to jednodušší. Ale doufám, že teda jsem se trefila do tématu a doufám, že se toho kam bude líbit, no. Poradce a přítel kamarádky Milan teď předá nákup Míše a ta se vydá za profesionální vizážistkou firmy Douglas. Společně vymyslí, jak bude líčení vypadat. Času není mnoho, takže líčení právě začíná. A máme hotovo. Po líčení si Míša odnáší ještě dáreček. Míša stále poněkud nervózní předstupuje před nekompromisní soupeřky. Jak dopadne hodnocení, se dozvíme právě teď. Míšo, musím říct, že jsi mě strašně překvapila, že máš šatičky. A strašně ti to sluší. Fakt to máš pěkný, vypadáš jak nějaká víla i s tou čelenkou v těch vlasech. Fakt moc pěkný. I jsi splnila určitě téma, máš ten květovaný vzor. Takže za mě musím říct fakt super. Nevím jak bodky, ty asi by nebyl můj jako šálek kávy teda, myslím jako ten styl. Barvu máš krásně sladěnou s tím psaníčkem, to je taky moc krásný. Ale jinak takhle celkový dojem
Fakt super. Děkuju. Tak Míši, já jsem překvapená, moc se mi to líbí. A já jsem teda čekala, že si vezmeš šaty. Čekala jsem, že budeš hledat nějaké kytičkované. Úplně jsem typla, že něco takového bys mohla mít na sobě. Botky se mi moc líbí, kabelka se mi moc líbí. Všechno je úplně takové jako sladěné. Jediné, co tak možná ten svetřík, místo toho bych dala sáčko nebo něco, co vypadá víc honosnějc, ale jinak je to moc pěkný, fakt jak mohla bych se opakovat, ale vypadáš jak víla. Děkuju. Míši, mně se velice líbí ten tvůj účes, protože pořád si nosila culíka, tak je to teda změna a sluší ti to. Kytičky v hlavě jasný, to je jasná hlava, krásný. Psaníčko ti krásně ladí s butičkama, šaty ti velice sluší, ale volila bych taky ne ten svetřík, ale něco takového jemnějšího, nějaký taky sáčko. V tom saku opravdu bych byla jakože upla a takhle to mám volněji a cítím se v tom třeba líp jak v saku. Tak Míšo, k tvýmu šatníku musím říct, že něco takového jsem čekala. Říkala jsem, že takový 50/50. Jsou tam věci, které se mi líbí, umím se i na tobě představit, pěkný, ale pak jsou tam i takový, které se mi třeba vůbec nelíbily, které si myslím, že ani ty bys třeba neměla nosit, že se k tobě nehodí. Míši, k tvému šatníku taky jsem to čekala, že něco takového budeš mít. Měla jsi tam opravdu krásné kousky jako růžový kabátek, úplně úžasný. Měla jsi tam samozřejmě nějaké věci, které možná si mohla nechat schované, ale chápu, jsi říkala, že chodíš na procházky, nosíš je na doma, tak to byla silný. Ale jako některé věci se mi tam líbily. Děkuju. Míši, mně se taky líbil tvůj šatník. Počítala jsem spíš, že půjde do sportovna, což se mi potvrdilo. Nějaké ty mikinky, ty se mi tam líbily. A potom se mi tam líbilo takový modrý sáčko. To se mi líbilo moc. A co se vám, holky, teda vůbec nelíbilo? Tak za mě, jestli můžu začít, tak to byly jedny ty boty. Takový sandálky, jestli víš. Já jsem je tam právě nechala schválně, protože oni jsou strašně pohodlní, jsou kožený, takže jsou úplně... My jsme se bavili, že určitě musí být jako pohodlný někam na procházky, ale to se mi teda vůbec nelíbí a k tobě vůbec. Tohle bys neměla nosit. Jsem je zatím měla jenom jednou. Dobře. Doufám, že naposled. Podle škosy, jo. Co mě se nelíbilo, tak kromě těch botiček kabelka, taková šedivá s cvočkama, ona už jako je za zenitem, ne, jakože vyzáží, jako že by byla ošoupaná nebo něco, ale prostě už se to nenosí. Je pohodlná, takže opravdu můžu říct, že já unosím, že to hodím přes rameno a dozadu a je prostorná, takže proto ji mám. Žmolku jsi tam měla strašně moc na těch domácích věcech. No. Tak je to na doma, no. Tak holky tam našly nějaký žmolky, nejsem si jistá na čem přesně. No to se fakt budu muset podívat doma, protože já mám za to, že tam jako žmolky nejsou. Nevím, uvidím, až přijdu domů. No a já, co se týče šperků, protože ty tady nebyly zmíněné, tak co se mi teda velice líbilo, byl náramek, který byl velice jednoduchý, stříbrný, s jednou kuličkou. A co se mi nelíbilo, tak krtečky musím zmínit jako na ušničky. Tak děkuju. Holky, já musím říct, že mě teda Míša překvapila. Fakt vypadala jako víla úplně. Moc se mi to líbilo na ní, ty šatky. Byla pěkná, no. Ale čekala jsem něco takového, jak jsem říkala. Trošku jiného. Trošku ještě bílé jsem to čekala více. Ale zase tam má, víš co, zase tam má ten květinový vzor. A jako to se mi líbí. Jo, jako... Že si myslím, že to splnila určitě. I ta romance jarní, jako... Mně se líbily ty kopretiny v hlavě, to teda jí moc slušelo. Jo, to bylo pěkný, i jak měla rozpuštěný vlásky k tomu. Jenom za mě teda ty boty, tak to není jako prostě, nevím, ten styl těch bot prostě, jak byly vepřed jakoby useklý rovně, tak... Tak mně se ty botičky líbily hodně, ale prostě ten svetřík, no mě to úplně kazil celé, no. Já souhlasím. Úplně, že to, on to hodně... Volila bych aspoň jinou barvu. No.
Tak jako já si troufnu říct, že od každý minimálně tu osmičku bych dostat mohla. Míšo, takže teď k hodnocení celkovýmu. Máš to pěkný, určitě si téma splnila, takže za mě 7 bodů. Děkuji. Míši, mně se líbíš a ten svetýrek mě trošku kazí celou tu romantickou image, co jsi nasadila, takže dávám taky 7 bodů. Děkuji. Míši, já bych řekla, že celkově krásný, ale musím souhlasit s tím svetrem, ten bych si asi k tomu nekoupila. Dávám 7 bodů. Děkuji. A máme ohodnocen nejen šatník Míši, ale také její dnes velice chaotické a zmatené nakupování v obchodě. Děvčata Míše nadělila 21 bodů, takže je zatím s Bárou na druhém místě. A Míša si stejně jak ostatní popelky odnáší předplatné časopisu Exkluziv. Pravidelná otázka i pro tebe, Míšo. Jsi spokojená s bodováním? Jsem spokojená určitě. Já si myslím, že holky bodovaly podle toho, jak se jim to líbilo. Každá máme jiný vkus, takže já jsem spokojená. Je něco, Míšo, co by si teď ještě potom všem ve svém outfitu vyměnila? Myslím, že ne. Možná ten svetr, jako tak nad ním jako trošičku přemýšlím, ale neumím si třeba k tomu třeba představit třeba ten bílej, béžovej nebo nějaký jiný, protože to už bych byla hrozně taková světla. Takže já si myslím, že ono to vlastně dělá ten kontrast té barvy. Máme za sebou třetí nakupovací den. Teď už je před námi jen poslední popelka, která se bude snažit naplnit zadání květinový vzor Jaro Láska. A bude to Lenka. A ještě než se rozloučím, chtěl bych připomenout, že pokud se chcete přihlásit, děvčata, a chcete si s námi zkusit popelku, pak můžete na www.barandov.tv/popelka. Nezapomeňte www.barandov.tv/popelka. Mějte se moc hezky a zítra u nákupní show Popelka. Naschledanou.